Další z pravidelných vernisáží k výtvarným výstavám se v galerii Městského divadla konala v úterý 12. července. Právě dnes zahajujeme v galerii Městského divadla Mariánské Lázně další z cyklu výstav a právě dnes se nám představuje velice zajímavý autor, člen Unie výtvarníků Karlovarského kraje, pan Daniel Filip. Jeho výstava je na tradici, kterou tady po léta udržujeme, trošku zvláštní. Název výstavy je Mezi a tato výstava spodobňuje jeho dvě výtvarné polohy. Jednak jsou to krásné snivé obrazy a jednak je to hodně realistický portrétní pohled. Jedna rovina je zabraná na materiální jakoby svět, který dneska funguje, a druhá trošku návrat k nějakému systému přírodnímu, a hledat trošku tu rovnováhu mezi těmihle dvěmi jakoby věcmi a vlastně naslouchat svým spíš pocitům, než se nechávat strhávat nějakým materiálním systémem a podobně. Zajímalo nás, kde Daniel Filip čerpá inspiraci ke své výtvarné tvorbě. Inspirace přichází různě. Inspirace přichází jak z klasického normálního žití někde venku mezi lidmi, anebo i z pohozených různě věcí nainstalovaných, který jako zaujmou, ale pořád je tam nějaký ten princip toho naslouchání, jestli to takhle má být nebo ne. Daniel Filip má za sebou už bohatou výstavní činnost. Vystavil jsem například v Karlových Varech na komunistické kolonádě nahoře, kde se kdysi dělávaly salony v Praze, v galerii La Femme například a v soukromých prostorech, restauracích, třeba Faustův dvůr v Horní Blatný, Františkovy Lázně galerie a tak podobně. K vernisážím v Mariánsko-Lázeňském městském divadle neodmyslitelně patří kulturní program. Při dnešní vernisáži se nám představí páni učitelé ze základní umělecké školy Friderika Chopina. Představí se nám violončelové duo pan Petr Šustek a Daniel Petrásek. Děti mají prázdniny a tak jsem všem slíbila, že v červenci budou hrát jejich páni učitelé. Výstava je přístupná každé pondělí, úterý a středu od 13 do 17 hodin a vstup je zdarma.